Krásný den, jmenuji se Martina Blažena Boháčová a chtěla jsem vám představit lázně pro náš mozek, a to je celitin. Celitin je bioinformační přípravek, který obsahuje kombinaci lecitinu a extrakt z ginkgo biloby. Je účinný na činnost mozku, já vám o tom povím proč, ale on se také příznivě podepisuje na složení krve a také na našem cévním systému. Z čeho se ten celitin skládá? Skládá se z lecitinu, což je látka tukové povahy, a on se nazývá fosfatidylcholin, ale já budu hovořit lecitin, protože ten fosfatidylcholin je pro mě náročné na vyslovování. Takže nachází se ve všech buňkách lidského těla lecitin. Účastní se na tvorbě životně důležitých pochodů. On právě nervové a mozkové buňky vyžadují velké množství toho lecitinu k tomu, aby mohli provádět opravu a aby mohli provádět údržbu, protože oni potřebují zachovat svou strukturu a hlavně potřebují zachovat své funkce. Lecitin vyžaduje nebo vyživuje, lecitin vyživuje taková ta pouzdra nervových vláken a je hlavním zdrojem acetylcholinu. To jsou látky, které přenášejí nervové impulzy. My jsme si o tom přenášení těch nervových impulzů v přednáškách již říkali. Teď, co se děje, když stárneme? Stárnutí způsobuje oslabení nervových spojů, a nebo stárnutí a také nadměrné zatěžování mozku způsobuje oslabení nervových spojů a větvení a snižuje hladinu mozkových neurotransmisterů, jako je acetylcholin, což představuje právě jednu z příčin poruch paměti. To je velmi důležité. Při užívání lecitinu, který je právě tady v tom celitinu, tak při užívání lecitinu bylo prokázáno zlepšení paměti, aktivace mysli a hlavně zpomalování degeneračních procesů v mozku. Většina cholinů se, nebo choliny se nacházejí v naší stravě a ty choliny, které se nacházejí v naší stravě, se právě nacházejí v podobě toho lecitinu a nacházejí se v oleji z lisovaných semen a v neupravovaných tepelně, neupravovaných potravinách, které obsahují olej. Proto je i pro váš mozek velmi důležité vybírat kvalitně oleje a používat je do potravy ne za střízlivá, ale za beztepelných úprav. Jenže velmi málo lidí dostává dostatek cholinu a fosfatidylcholinu jen ze své stravy. Proto jsou ty lecitinové doplňky potravy tak populární, protože my potřebujeme dát tomu mozku tu správnou výživu. My ho potřebujeme podpořit s přibývajícím věkem určitě a také ti z vás, kteří chcete myslet a se svým mozkem pracovat, tak je potřeba ho také podpořit. Mimo jiné, významný vliv toho celitinu je na metabolismus cholesterolu, protože on přeměňuje škodlivý cholesterol na ten neškodný cholesterol. No a tím logicky pomáhá předcházet ateroskleróze a srdečnímu infarktu. Využívá se také buď preventivně, nebo již přímo, když někdo řeší cukrovku nebo nějaký problém s játry, nebo když někdo řeší problém žlučníkové kameny, tak tam se také tento celitin používá. Další složka celitinu je ginkgo biloba. Ginkgo biloba v celitinu je standardizovaný extrakt z ginkgo biloby a je to vysoce taková čistá směs, která je vyrobena z listů a plodů a větví známého stromu, který my známe, ginkgo bilobu, známe pod českým názvem Jinan dvoulaločný.
Tak a co ten Ginkgo biloba způsobuje v našem mozku, je to, že on navyšuje průtok krve v mozku a umožňuje tak nervovým buňkám absorbovat více kyslíku. A jeho účinky se využívají u řadu zdravotních problémů. Například se zahrnuje jako indikace, když se řeší senilita, hluchota, diabetické cévní choroby, některé oční poruchy, pozor, oční poruchy, na oči je celitin také výborný. A také mužská impotence, tam se celitin používá hodně a Ginkgo biloba hlavně se tam používá hodně. U zdravých jedinců Ginkgo biloba při vyšším dávkování způsobuje výrazné zlepšení ostražitosti a schopnosti mozku reagovat na podněty. Pro koho to je výborné? No pro nás, pro řidiče. Takže nezapomeňte, každému řidiči, když dáte celitin, tak mu uděláte obrovskou službu, protože navýšíte jeho bezpečí na cestách v dopravě. Mimo jiné ochraňuje cévy před křečemi a ztrátou pružnosti, má relaxační účinek na cévní stěny, působí jako bariéra proti abnormálnímu vzniku krevních sraženin v tepnách a v žilách, což je taky velmi důležité, no a preventivně se podílí na snižování krevního tlaku. Další složkou je Gotu-Kola. Co to je Gotu-Kola? Je známá v tradiční indické a čínské medicíně, zatímco v čínské medicíně má Gotu-Kola pověst omlazujícího přípravku, tak v indické, v ajurvédě je nazvána, nebo ji známe pod takovým tím poetickým pojmem bráhmí, no a my to známe, nebo já aspoň používám, nebo my používáme kosmické vědomí. Je to kulturní bylinka mistrů nebo lidí, kteří dělají jogu. A mezi účinné složky Gotu-Kola patří triterpeny. Ty jsou velmi důležité, protože ty triterpeny z lékařského hlediska zlepšují úroveň paměti. O to nám jde. Úroveň soustředěnosti, úroveň pozornosti a pozor, stimulují centrum řeči, vitalizují mysl a zlepšují mentální funkce. To je hodně důležité, protože to se potom projeví na tom, jak jste vnímáni tím svým okolím, protože jestliže máte v pořádku centrum řeči, tak se to rozhodně projeví na vašem projevu. Takže když se podíváme bavíme se o působení na zlepšení krevního oběhu, kdo má nějaké projevy úzkosti, tak zmírňuje projevy úzkosti, je vhodný při depresích a nebo některých bolestech hlavy. Takže celitin na mých www.astrobohačova.cz zdraví a prevence. Když ode mě berete přípravky, tak vám posílám i různé meditace, učíme se komunikovat s naším tělem, dozvídáme se více o našem těle, děláme takovou prevenci, více si našeho těla a jeho fungování všímáme, děláme přednášky, no a já jsem ráda, že tím, že ode mě odebíráte přípravky a nebo že jste se stali mými spolupracovníky, což je pro vás ještě lepší, tak vlastně pomáháte mi, abych já se mohla tomuto tématu věnovat a rozšiřovat ho nejenom směrem k sobě, ale také směrem k vám. Takže celitin.